dobách, kdy naši zemi ještě většinou pokrývaly neprostupné hvozdy, vznikl na výrazném návrší nad jednou z větví trstenické stezky mohutný hrad Kunštát. A jak potvrdili nejnovější výzkumy, je to jedno z nejstarších sídel na Moravě. Památkáři totiž v areálu současného zámku postupně odkrývají nové a dosud neznámé části původní středověké stavby. A protože objevy to jsou v skutku unikátní, tak se vydáme je prozkoumat po zbrusu novém prohlídkovém okruhu. Raně barokní podoba, v jaké známe Kunštátský zámek dnes, pochází z konce 17. století. Zámecké nádvoří ale ukrývá stopy mnohem dávnější historie. Tady to všechno začalo. Bylo to v 60. letech 13. století, kdy Kuna I., příslušník starobylého moravského rodu, zakládal své rodové sídlo, hrad, který byl po něm i pojmenován Kunštát, čili Kunovo město. S tím souvisí i založení podhradní vesnice té trhové osady. A tady návštěvník může spatřit unikátně dochované průčelí toho raně gotického hradního paláce. Může se seznámit s jeho stavebním vývojem. Vidí tady skutečně zdivost těch 60. let 13. století. O něm se do nedávné doby vůbec nevědělo. Ve druhé polovině 20. století totiž památka sloužila jako mobilizační sklad civilní obrany, kam byl vstup přísně zakázán. Svá tajemství tak vydává až nyní. Klenotem Kunštátského zámku, respektive Kunštátského hradu, je tato nádherná figurální středověká nástěnná malba. Ten nález malby v prosinci 2015, to byl opravdu ten nejkrásnější vánoční dárek, který jsme od tohoto zámku mohli dostat. Je to naprosto unikátní malba z 20. 30. let 14. století. Nejedná se o sakrální námět, čili nebyla zde hradní kaple, jak jsme se původně domnívali. Jedná se o profání, čili takové lidské výjevy s královskou symbolikou. Zde se můžeme podívat panovník na trůnu. V té době to mělo demonstrovat moc a bohatství toho objednavatele, čili Gerharda I. z Kunštátu, nejbližšího spolupracovníka markraběte moravského Karla IV. Další sály sice nemají tak nádhernou výzdobu, nabízejí ale pohled přímo pod ruce restaurátorů. Návštěvníky zámku neseznamujeme pouze s historií, ale také s moderními metodami stavebně historického průzkumu v praxi. Zde můžeme vidět zbytek prevétu, neboli středověké toalety. Jedle, z níž trámy pochází, byla pokácena v zimě v letech 1276 a 77. To lze přesně určit díky dendrochronologickému měření, což je speciální vědecká metoda založená na analýze letokruhů stromu. Život na středověkém rytířském sídle pak přibližuje interaktivní část prohlídky v gotickém sklepení. Dává prostor dětské fantazii. Od letošního roku jsme připravili novinku. Jedná se o list pro předškolní děti. Malí návštěvníci jsou prostřednictvím pracovního materiálu seznamováni s životem na středověkém hradě. List se nachází v souboru s nálepkami a po kompletním splnění všech úkolů dětem přísluší i malá odměna. Zde si například mohou vyzkoušet poskládat vyobrazení. Rozkliknou si danou tabulku a to, co se vždy rozsvítí červeně, hledají po pravé straně, zakliknou a tak se dá poskládat celé vyobrazení. Prohlídka středověké části končí výstavou s názvem V erbu tří pruhů. Ta připomíná nejstarší dějiny hradu a jeho majitele. Ale když už jsme na Kunštátě, nakoukneme ještě do prvního patra. Tam najdeme zámecké salony, zpřístupněné turistům teprve v roce 2005. Podle starých fotografií byly upraveny do podoby, jak je znali v polovině 19. století tehdejší majitelé Hondryšové z Wolfswarfenu. Expozice můžete navštívit po celé léto, kromě pondělí.